Ahoj kočky a kocouři, vítám vás u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Jdeme nakupovat nějaké věci nebo podívat se na věci do školy a natočíme back to school. Podíváme se, co všechno kluci a Anička potřebují. Dokoupíme, co je potřeba, pojďme se, co je nového. Tak pojďte s náma. Tak, tady začíná sekce školní věci. A tady už je toho spousta. Hele, ale tady jsou krásné. Wow. Uh-huh. Hele, pro kluky. A i tady tohle pro holky je hezký. A je fakt pěkný. Dívej, kolik je tam zipů. Tak to je hodně dobrý. Ale ten je taky drahej, hele. 1590. Ale tenhle je nejlevnější. Ale tohle asi bych nechtěla jako batu v škole. Tohle mně přijde jako nic moc. Malý. Ale tohle třeba není špatný. Dívej, tady je to vystužený. Má toto držadlo, to se mně líbí. Mají ho i v jiných barvách, modré jo, a tak. A tady spousta dílek. Kaš. Jo, ten je hezký. Mně se líbí, jak to má hodně těch kapsiček. To je skvělý. A víte, co budeme učit potřebovat? Papíry. Jo, to budete potřebovat 100%. Jo. Tohle to vy jste vždycky museli mít do školy, to si pamatuju. Ty desky, teda pamatuju, desky já jsem spíš vždycky nosila ty větší, protože... A nosili i malý, i tady ty velký, to já si fakt pamatuju, to jsem vám každý rok kupovala. Jendo, v jakém to máš stavu tady k tyhle? V jakém to máš stavu? Tady to, máš to ještě v pohodě? To je špatné. Tak si vyber nějaký nový, pojď si vybrat nějaký hezký. Hele, tady máš třeba takovou myšičku, nebo pojď si nějaký vybrat, Jeníku. Tam máš Lego, no? Tam, hele. A nebo autáky tady jsou. Lego se ti líbí? Tak chceš ještě jeden. Lego se ti líbí. A co tady tenhle zelený, ten wow. Je krásný, dívej. Je, tohleto. A velký mám taky. Mně se líbí i to Lego, dívej. To je taky krásný. Takhle ty dva. Tohle ještě levnější, to stojí 80 korun. To se mi taky nejde, to taky nejde. Hele, ale tenhle je hezký. Jeníku, a tady mají tohle. Jo, to se k tomu bude určitě hodit, k tomu zelenému. Tady je dokonce i pouzdro s legem. Vybral jsem si tohle. S pejskem, teda. To budeš fešák ve škole, ukaž mi to. Tak to. Wow. Jdeme se podívat tady na sešity, jestli změnili nějaký designy od minulého roku. Ale jsou hezký, třeba tady tohle. Ty koně jsou pěkný. A tohle taky moc hezký design. A tohle, dívej, to je hezký. Mm-hmm. Tohle už bylo loni, že? Jo, to mám. Tyhle byly loni, tyhle jsem celý rok nosila. Tady to s tím drakem, to určitě loni nebylo. Ne. S motýlama, nebo co to je? To je pěkný. Hele, se srdíčkama. Wow, moc hezký. Tak to jsem ani nevěděla, že tady mají tak hezký designy. Jinak jsou tady samozřejmě klasiky. Ale tohle taky pěkný, náhodou. Jo, ale je to, on je jakože čtverečkovaný. Co děláš ty opičko? Je. Chceš opička? Ne. Tak jsou tady obaly, na nich není nic moc zvláštního, ale mě vyhovuje to, že jsou jakože ne lesklý. Víš, jak to myslím? Že to není takovýhle materiál, tady ten lesklý, mě to hrozně vadí na těch sešitech a mě právě tenhle vyhovuje. To máš ráda, tady ten matnej? No, a já mám zase radši tady tohle. Fakt? Mě právě tady tohle vadí. No, to já jsem měla vždycky ráda tohle. Můžeš tyhle červený? Můžeš ty červený. Kolik jich potřebuješ? Aspoň 10. Ne, já nevím. 6. Tak kolik máme předmětů v 7. třídě? Nevím. Já taky nevím. Hele, 10, tady máš 10. No tak 10, dobře, děkuji. Jendo, budeš Jendo, tím... kam jedeš? Zelený. Do školy, obaly. No je. 10 pro Jeníčka tady, těchhle bílej, hladkej. To, co ty nemáš ráda. Jako já to, mě to jako nevadí až tak moc, ale jenom jsem prostě chtěla říct, že tohle je mi příjemnější. A ty to bílý malý. Ty jsou hezký, dívej. Wow. Ale na žákovskou by třeba i byly hezký. Jenda potřebuje tornádo. Tornádo, klasický tornádo. Jeníku, pojď si nějaký vybrat. A nebo si může vybrat takový to voňavý tady. Voňavý, voňavý. Ještě s mizíkem. No. Hele, Jeňulko, tohle. Zelený. To voní po jablíčkách, Jeníčko. Tohle. Tak jo, tak si ho dej do vozíku. Super. Jinak samozřejmě, Luky, ukáž, co jsi ukazoval. Klasika no, tornádo. Klasický tornádo, mají to ve různých barvách. No, tím to jste museli psát, mít, že? Od první do páté třídy jste museli mít tornádo, ale teď už můžete mít od, jiný. Od čtvrté už jsem mohl mít už gumovací.
Jo, gumovací, to je nejlepší. Gumovací je nejlepší. Jenomže, Luky, pruser u tebe je, že ty tu gumu vždycky vygumuješ dřív, než vypíšeš. Já bych zvýraznivače potřeboval. Já taky. Tyto. Ukáž. Ale ty jsou takový ty klasický, no, velký. No, to jsou ty normální. Tyto. A jo, zase zelený. A umíte psát s tímhle? Ne, prosím, mami, ne, prosím. To je normální, klasický. Plnící pero, teda není klasický, už je to na bombičky, já jsem měla ještě takový, že jsem si nabírala z lahvičky inkoust. Hustý. A ono to dělá, kaníky velký. A my s tím kreslíme ve výtvarce. Aha, a to je něco jiného. Ale vypadá to podobně, to vůbec nejde, já tam mám kaňku, kaňku, kaňku. Jo, chápu. Nejde to prostě, je to hrozně těžký. Mm. No, potřebuje na pidlo do školy. No, a který jendo? Potřebuje z Herkules a normální jaku. No, tak tenhle? Ne, tenhle. On je hrozně roztomilý. No, tak si je tam vemte. Chceš, že tenhle? No, jako ten je fakt totálně drsný. To je prostě jak střecha. Ale já potřebuji už na mě nebude prdla. Počkej, ukaž mi, no. Ukaž. Takhle ve trojúhelníku. Wow. Hele, Jenda má zelený. Jenda má zelený a Lukášek má oranžový. Já ještě potřebuju Herkules. Normální Herkules, jako ty. A takhle malinký ti bude... Počkej, jak? Kolik jí bereš? Vem si tady tenhle. Tady tenhle si vem. Ten je ideální, hele. Ten je ideální. Tak jo. Nebo jedno, rovno můžeme vzít tyhle, ne? Jo, tyhle. Ne, jedno, vem jedno. Ty jsi ale vtipálek. Jasně. Lepidla, lepidla. Opravdu, jo? Jasně. Tady máme piloty. Lukášek potřebuje jednu náplň a dvě ty pera, protože tohle vygumuje dřív, než to péro vypíše. To není pravda. Protože já bych tomu i věřila. Já jsem ho viděla. Píše slovo, vygumuje. Další slovo, vygumuje. To není pravda. To bych aspoň 10krát. Ne. Co napíše. A on vždycky dojde s tou gumou úplně až úplně na dno. Ale to taky používám aspoň 6 náplní. No, takže Lukášek jako má velkou spotřebu a nemá to už jako na recyklování, tak jak normální člověk tohle si dá novou náplň, že jo, a novou, ano. Tak on ne, on tohle vypotřebuje, potřebuje celý nový. Hej, to nemůžeš říkat. No. Tady jsme objevili něco pro Jeníčka. Zelený fixky. Tolik. A oni jsou fakt zelený, jakože no, ten podklad, že jo? Oni jsou zelený, mají základní sadu, pak klasických 12, ale pak velkou. Ale co je na tom pecka? Tady to není nakreslený. Ale co je pecka, že to je takhle jako stojánek? Wow, takže ty si to prostě vezmeš a ve škole si to postavíš na tu lavici, jo, a můžeš si z toho brát. Jo, přesně. Wow, to je dobrý. To se ti líbí? Jo. Oni teda jsou drahý, jsou zelený, protože jen tam má rád zelenou, to jste asi pochopili. Takhle vypadají, jsou trojúhelníkový. S tím se bude skvěle psát. Dvou, no. To podle mě bude mít tenkou tu špičku. Je to možný. Teď jsme si všimli, že to píše takhle ten nonce a to asi pro Jendu nebude, co Jendo. To je škoda. Mně si taky líbí, ale nám paní učitelka nedovolí psát, to je masičko. No jo, no. No jo, no. Máme za úkol vybrat Jeníčkový text. Myslíš, že tohle bude dobrý? Že mu to bude stačit? Jo, to je prostě klasika. Tím vybarví úplně všechno. To je nejlevnější, protože ono to stejně vyschne hrozně rychle. Jo, jo, jo. OK, co jsme našli? Oxford. Oxford. Vyšel tady taky. A hrozně příjemný. Oni jsou hezký takhle na omak, no. Tak jsou hrozně příjemný. Jo. Na nich je skvělý to, že jsou pevný a mají ty listy fakt jako kvalitní pevný, že se nepropíjejí a všechno. A pro tebe, že je lese černá, červená. Jasán. A pro Jeníčka by tady byla akorát ta zelená barva. Ano. Jo, tohle je barva, která se mi líbí. No, vidíš to. Já mám rád limetkovou, teď tam není limetková, ale to nevadí. Ale je skoro jako limetková. Aha. Ty, co jsi vybral, tak ty byly hezčí, že? Jo. O, ty se mi hrozně líbily už minulý rok. No, to je nádhera. A tady ten s tou beruškou, ten se mi líbí. To je krásný. Tak je linkované. Co já vám za sebe můžu doporučit jako úplně nejlepší fixy? Tak, to jsou tady tyhle. Od Pilotfenu. No, to jsou to gumovací fixy. Mohli jste je vidět už minulý rok ve vlogu, kdy jsme je tam určitě kupovali, protože
jsou to fakt nejlepší fixy, který si můžete koupit nebo pořídit. Jsou teda docela drahý, ale vydrželi mi celý rok a používala jsem je úplně nejradši. A ty Luky? Já je taky používala, byly super. A hlavně jsou dobrý, že jsou gumovací. Ano. Tady jsme vybrali Jeníčkovi několik pastelek. Je jich tam 24. Tyhle stojí 89, oboje. Hela, tady je zlatá a stříbrná. Mm-hmm. Tyhle stojí 99, kores a tohle neznám. Ale tyhle krásně voní po dřevu. To je ty koresácky. A tyhle stojí 119. Ale zase je to takový malý, že se to takhle dá vzít, ale ty si to budeš stejně dávat do pouzdra, že jo? Nacházím tady různý sešity, které tam vepředu nebyly a jsou teda moc hezký. Wow, pak je tady takovýhle modrej. Takže pokud se vám líbil ten kytičkový vzor, tak tady jich máte úplně spoustu, dokonce... Oh, tady aj ten sešit s tou beruškou. Jejda, tak ten já si asi koupím, ten já si pořídím. A ještě tady v Albertu mají takovýhle vzory. A to si pamatuju, že ty jsem taky minulý rok měla. Wow, wow, tak tady je úplně krásný deníček. Asi si ho taky můžeš dokreslit, kdybys byl kreativní, tak tady ty černobílé části si můžeš dokreslit. Když se mně se líbí ani. No. Hele, tady ty s jídlem. Hustý. Pringles. Pringlesky. Mají tam někde Pringlesky. Mají tady, hele, no, sushi. Oh, miňa, mami, můžu si dát sushi dneska, prosím. Hele, ale sushi, takhle bys měla na deníčku. Jako... No tak to já bych nemohla nosit, protože já bych furt non-stop měla chuť na sushi. Kdo jsi to vzal? Tady to leží. Mě to nevrátil. Já bych non-stop měla chuť na sushi nebo na Pringlesky nebo prostě na něco. Já bych tohle nemohla vůbec nosit. Ne, to je pro tebe. Foťák. Mohla bys dělat plik. Jen do. Tady je pizza. Napište do komentářů, kdo z vás má teďka chuť na jakýkoliv z těchto jídel. Tohle bych řekla, že patří do této pětky. Já to tam určitě dám tohle. Tohle je takový obyčejný notisek. Jo, ale tohle je vtipný, s tím sushi nebo s tou. Jo, třeba to bude ležet na lavici a někdo přijde a ty tady máš pizzu. Ukaž jen to. Já to chci zkusit taky. No Ani, seš úžasná. To je úplně... Řekla bych ti, že ti to trochu ladí k těm vlasům. Fakt? Aha. Že to šutí. Jo, tohle je ono. Jen do co tam vybíráš. Myš? A to nepotřebuješ do školy, ale. Aha. Party, party, partoška. Jsme dobrý. Počka. A dá se to nosit takhle? Ajaj. Tak to je vrá katastrofa. Co jen doříkáš? Koupíme smrkač. Ty už máš hlad, jako? Jo. Dokonce Albert teďka za sbíraný body má knížky. No, hele, a tady je Bebo. Oni tě podporujou, ani o tom neví. Tohle už máme i doma. A to už je nějaká starší, ne? No, to už máme doma a již tam tu druhou máme. Jo. Tak oni to asi nějak obnovujou, co? Když to mělo úspěch, když se to lidem líbilo, tak to obnovujou, že jo? No jo, no, to já vždycky musím nakupovat a počítat, abych měla známky. Ale tohle se mi hodně líbí. Tohle si myslím, že pro různý lidi může být hodně jako inspirativní, nebo jako by poučný, protože jako, co se děje v mraveništi, mravenci mají hrozně složitý systém mezi sebou, že jo? Tak a je to hrozně těžký to pochopit. Ale tak třeba budeme mít nějaký body. A je to zajímavý určitě. A to stojí 60-70 korun a 10 bodů. Mm-hmm. Tak třeba no nějaký tak třeba budeme mít nějaký body. Já vím, že jsem už nějaký kupovala, ale to už je starý tohle. Jestli tohle tam dáš jako podklad, tak máme nevím, co budu dělat, co jsem ztratila před celou republikou a já. Aninko, už ti hrabe. Jedno, ty stoj rovně, ani ty se sníš kousek. Jo, sníš to. Takže po x hodinách zase. Máme vybraný všechny pomůcky do školy. Děcka mají všechno, oni toho teda nepotřebují tolik, protože už toho spoustu mají. Ale něco málo jsme koupili, že? Takže něco málo jsme nakoupili, ale spoustu věcí jsme ukázali. Takže určitě běžte kupovat věci do školy, protože pokud něco nemáte, je potřeba to doplnit. A teď jsou slevy na to. A my už jsme ready do školy. Takže jo. Tak jo. Mějte se krásně ve škole
Užívejte si celých dalších 10 měsíců a těšte se na další prázdniny. Tak ahoj! Ahoj!